Sobota ráno, dojeli jsme po dlouhý době na místo a jdem bojovat. Jdem na to, tady jdem hoši. Tak. Jdem na to. Co říká toho vado? Nadává. Ještě neřek nic, nic slušného. Kluci, bez těch prostých slov bych vás je poprosil. Končím hoši, asi. No kece, ale hez. Vidíš, jak jsi tohle vylez? Jedna ruka? Chudák mi, viď? Nice. Ty házíš za mě sníh, ty. Chuligáne. Aha. Oni nic dáme jedno. To je hezký pohled do mě. Ale tady když spadneš, tady jdeš do měka, jo. To je pohoda. No. Ale já si myslím, že dneska nespadnem. Můj čas ještě nenadešel. Já to byl znám jako vynětu, že se jeho čas nachýlil. Hlavně chať to, a kdyby si spadl, tak zabrzdí. To je rada. Ať to všichni. Tady bys mohl klidně venčit Yorkshire na vodičku. Úplně klidně. To začíná. Hele. Viď? Klidně bych tady vyvenčil, i pudla bys tady vyvenčil. Já teďka půl první a budu vyšlapávat stopy, jo? Vedle to lano by to asi bylo. Jak se vám líbí se mnou na výletě? Jinak tamhle to je zase rychlá sesáčka. Já bych mi nevidíme tu cestu. Jistota je, že prostě musíme nahoru. Nevím, jestli to úplně kraťasně dneska. Tady máš nouzovej ten cestu, tady to můžeš otočit a jít pak pěšky dolů. Ale my, starý pankáči, jdeme tam na hru. Ale, upadl. Nechále na živu, ne? Já se jde. Vždyť, kde se nesla dělala, tak jo. Tak jo. Pojdu, no. To kouze. Ty jsi nebyl nahoře. Takže to je... Teď to je takový, kdyby tady jsou stupačky. Jste si včera měli dát nějaký drogy. Ne, pojď dolů. Mě by se dolů úplně nechtělo tady tu teďka. Máte utáhlý sedáky, hoši? No, ale už tebe to... už asi stejně jedno. Nic les, ale... Ne, v pohodě.
To jsou ty Dčka tohle, no. Jo, to vypadá jako malej převýsek, tohle to. Před tebou tam. Moc hezký, vej, tady. Až na ty stupačky a mokrý boty. Tohle nevypadá vůbec špatně. Zima. Já bych si oblík, veď, já to mám mokrý boty. A on to asi uschne. Ten vítr to asi vysuší. Nastoupej si nohama. Realista s mírně sebevražednými sklony. Ale ty si úplně úžasně tomu baťohu zamával. Pevky dupne, jo. Spali baťoh. Čau. No dělej. Kouška dospělosti. A ten sníh je nádherný tady úplně. To je pitná. Takže já bych zkusil aspoň půst, aspoň tomu vrcholu. Jo, může cesta. Příště radši o pár piv míň, ale o jedno lano navíc. Je no. Nic. Tak jsme si vyskáli, protože to bylo pod lehem. Tak budeme bojovat, kluci před náma to otočili. My zkusíme zvlát takhle aspoň tady tu rezidu. Uvidíme, jestli se nám to podaří. Ale domů se štítem nebo ne. Pivo máme. Energii ne. Nicméně, svízelná situace. Nějaký člověk přišel už na to. Otočil to. Počínám chápat proč. Jde. Už jedem to. Dopřeš se. Jdeš tam. No. A jdeme takový něco jako volný lezení. V jednoduchém terénu. Je, ale na hodně hluboký sníh, víš? Tam je cesta. A tady je hrozně hluboký sníh, víš? Pojďte. To je to spíš tu, hele, ale já se obávám, že teď tam budeš bořit hodně, co viděl. Tak je. A tady stopil od kamzíka. To víš, dolů to pojede, hochu. Co jsem ti říkal o tom lezení? No, čo? Tři záchytní vody musíš. Jedna, dva, tři. Ještě vysoká. A ty tak až bude cestu nad námi. Ale mám pocit. Tamhle už je vrchol.
Přibližujeme se k vrcholu konečně. Pardon. Znovu. Zabijem. Zjištění. Tohle se vám může stát jen s vyhlídkou. Jo, takže, takže na to, dejte bacha. No, tady jsem právě si říkal. No hele, tady si myslím, že by se zabít i dalo. Já ti říkám, že můj čas ještě nenadešel, já to poznám. Až přijde... Hele. Takhle to vypadá, když jsi 20... Kolik je 23? 23letý kluk hraje na kamzíky. Už ležím. Já na to ale nemám nervy. Tak poslední pohled nahoru, který furt nevím, jak se jmenuje. Máme tomu říkat Pidding. Piddinger. Tak nakonec jsme ten vrchol zdolali, nicméně. Vždycky jsme tady živí a zdraví. Ještě přežít cestu domů. Přežít sobotní večer, který občas bývá docela divoký. A příští víkend znova, kurň. Jsme tady už 10 hodin. Už 10 hodin, to víc. A v podstatě 10 hodin, když jsme už 5, 8 večer. Příští víkend znova. Tak, ať to fotíš pohraničí.